Tak ahoj lidi, mé jméno je Ondra Kiml a já vás vítám toto nedělní ráno u dalšího online kázání. A dneska bych vám chtěl mluvit o tom, jak si zbytečně nekazit život. Protože spousta lidí, kteří se nějak pokazili, protože udělali nějakou blbost, která je ovlivnila na dlouho let dopředu, ať už si třeba udělali nějaký šílený dluhy, nebo se dopustili nějaké nevěry, nebo si třeba nechali nějak rozložit svoje manželství, anebo se třeba nechali na pár let zavřít. To je vlastně jedno. Všichni si na to musíme dávat pozor, protože nikdo z nás není vůči tomu imunní. Ale dobrá zpráva je, že tu pořád je Bůh, který dokáže i ten nejvíc zkaženější život dát zase do pořádku. A to je něco, co jsem já zažil na svou vlastní kůži, protože když jsem poznal Boha, tak mi bylo 22 let. A do té doby jsem tady v životě udělal taky spoustu kopanců. Občas je dělám i teď, ale přijde mi, že už to není tak brutální jako předtím. A my si to dneska ukážeme na jednom příběhu z Bible, který určitě znáte pod jménem David a Batšeba. Najdete ho v Bibli v 2. knize Samuelově v 11. a 12. kapitole. Takže kdo ten příběh neznáte, tak si ho určitě můžete přečíst. Můžete si zastavit tohle video, přečíst si ho třeba právě teď nahlas a rovnou se můžete i pomodlit, aby k vám Bůh právě teď mluvil a pochopili jste, o čem ten příběh je a co to má co dočinění s vaším životem. Můžete se pomodlit sami nebo s někým, s kým se právě teď díváte. Tak drahý Bože, my tě prosíme laskavě o to, aby si k nám všem toto ráno mluvil, abychom mohli slyšet tvůj hlas ve svém srdci ve jménu Ježíše Krista, toho zachránce, kterého si k nám poslal. Buď, Pane, s námi tak, jak my potřebujeme být toto ráno s tebou. Amen. Tak pokud jste se už modlili a přečetli si ten příběh, tak se teď můžeme do toho příběhu rovnou společně pustit. Tak David a Batšeba, kdo by neznal tenhle příběh? Jedna žhavá jarní noc v životě největšího izraelského krále. Hormony se probudily a zaplavily jeho mysl a nakonec mu zbyly jen oči pro pláč. V 1. Samuelově 17 je to o velkém Davidově vítězství a v 2. Samuelově 11 je to o Davidově velké porážce. Je to určitě nejhorší moment jeho života. Je to taková temná černá skvrna, která navěky ulpila na něm, na jeho rodině a na jeho království. Když chcete porazit velkého božího bojovníka, muže podle božího srdce, tak na něj určitě neposílejte pelištejského borce, protože na něj mu stačí prak a kámen. Ale pošlete mu, víte, co mu pošlete? Pošlete mu nádhernou manželku, jeho věrného vojáka, a uvidíte, že ho máte v kapse. Samsona nepřemohlo ani 1000 pelištejců. To nebyl pro něj problém, stačila mu ale jen jedna čelist osla. Ale pošlete na něj jednu krásnou pelištejku a Samson bezmocný leží na lopatkách. Tak chlapi 21. století, jaké poučení si z toho příběhu vezmeme? Co se z toho naučíme? Já bych se dneska s vámi chtěl podívat na takových 5 Davidových kroků ke zkáze v jeho životě. Tak to první, co se o Davidovi dozvídáme, je, že zaprvé byl na špatném místě. A hned ten první verš je takovým klíčem k celé té pohromě. Co o Davidovi řekl Saul i Abigail? Řekli mu, ty jsi muž, který bojuje boží boje. A tady je psáno, že v době, kdy králové vyrážejí do boje, to znamená, že Izraelci oblehli Amonskou Rabu, stáli okolo hradeb, snažili se město dobít, ale když Izraelci obléhali Rabu, David zůstal v Jeruzalémě. David měl být se svojí armádou v bojích, v bitvě, ale nebyl. Byl doma, ležel si na kanapě v Jeruzalémě. A já chci říci, že je velmi důležité být ve správný čas na správném místě. Pokud jsme zatím vždycky na správném místě,
tak je naše bitva už poloviny vyhrána. Ale pokud nejsme nikomu vykazatelní, tak je jasné, že jsme na špatném místě a že přijde pokušení. A víte, co může dělat král? Král může dělat cokoliv se mu zachce. On je král. A to je strašně nebezpečné. Uriáš, jeho věrný voják, chtěl být na správném místě a proto nešel za svojí manželkou, i když mohl, protože jeho kamarádi byli v poli a bojovali. Ale David nebyl na správném místě, nebyl se svojí armádou, zůstal v Jeruzalémě ve svém paláci. Možná si říkal, ať tuhle bitvu už boje někdo jiný, já už jsem se nabojoval dost, teď bych si konečně chtěl trošku poležet, odpočinout. Ale pravda je, že kdyby šel do té války, kdyby bojoval tuhle bitvu, tak by pak nemusel bojovat se svým synem Abšalomem. A je to tak, že když zredukujeme ten počet bitev, do kterých nás Bůh volá, nebudeme je chtít bojovat, tak si ve skutečnosti znásobíme počet bitev, které budeme muset bojovat, ale kvůli své vlastní neposlušnosti. To první, co David udělal špatně, bylo, že prostě byl na špatném místě. Měl být v bitvě, měl bojovat, ale místo toho byl doma v Jeruzalémě a hověl si tam. To druhé, co David udělal špatně, je to, že špatně zacházel se svým takovým vnitřním neklidem. V minulosti určitě dobře zacházel se svým napětím, stresem, nepokojem, nespavostí. On napsal spoustu žalmů. Ale té noci v Jeruzalémě zřejmě nenapsal vůbec žádný žalm a pravděpodobně nenapsal žádný žalm až do té chvíle, kdy napsal žalm 51. Takže bylo k večeru, David si dal ve svém paláci šlofíka, pak vstal a procházel se kolem svého domu. Nebo procházel se na střeše svého domu. Neměl ve svém srdci pokoj, tak se procházel a díval se, rozhlížel se po okolí. A to určitě už byl problém, protože ze střechy domů spatřil ženu, která se právě koupala. A ta žena navíc byla dost krásná. Takže on špatně zacházel se svým neklidem, prostě díval se po okolí a díval se na tuhle ženu. Třetí věc, kterou David udělal špatně, je, že otevřel brány svých očí. Bible říká, že ty oči muže se nikdy nenasytí. Muž se vždycky bude dívat na ženskou krásu, pokud bude přímo před ním. Je důležité si uvědomit, že když se díváme na ženskou krásu, tak ve stejnou chvíli se Bůh dívá na nás. A je důležité si dát pozor na to, co přitom bude, vznikne, vyroste v našem srdci. Ve čtvrté kapitole knihy Přísloví je napsáno především střes a chráň co své srdce, protože z něho vychází tvůj život. A my si musíme dát pozor na to, na co se budeme dívat. A my určitě nemusíme vidět všechno, co vidět můžeme. Protože naše oči jsou oknem do naší duše a cokoliv prochází očima, má taky vliv na naše srdce. A krása ženy může v nás vyvolat závislost. A internet nám to ještě hodně stížil, protože máme spoustu možností vidět to, co bychom vlastně vidět neměli. Bůh se ale dívá na to, na co se díváme my. A my nikdy nevíme, co se nás zmocní. Nevíme, jestli to nějak dokážeme včas zastavit. Jestli dokážeme opustit to okno, které je otevřené. Takže David byl na špatném místě. A David špatně zacházel se svým vnitřním napětím. A David špatně zacházel se svýma očima. David se na tu ženu totiž nejen podíval, ale on se na ní zadíval. On se na ní vytrvale díval. A samozřejmě David byl typem muže, který miloval morální čistotu. Když si čtete jeho 15. žalm a já vám doporučuji si ho přečíst, tak on začíná otázkou, kdo smí pobývat na tvé svaté hoře, Hospodine, pak vyjmenovává všechny ty morální vlastnosti toho, kdo tam smí pobývat. Ale tuhle noc Davida nepřitahovala morální čistota ani boží krása, ale úplně jiná krása.
To je velký kontrast s tím, třeba s Josefem ve Starém zákoně. On dokázal odolat Potifarově ženě, on se jí vzepřel, on od ní utekl. Přitom to byl muž, mladý muž kolem 20. Jeho hormony křičely, vejdi dál, ale Duch Svatý mu říkal, ne, uteč, uteč od toho. V Josefově srdci vládl duch a ne jeho hormony. Josef neznal jen krásu stvoření, ale on znal krásu stvořitele, větší krásu, starobylou, věčnou krásu, krásu samotného Boha a krásu jeho vůle. A protože byl ve svém srdci zaplaven krásou samotného Boha, té morální čistoty, té duchovní, toho duchovního světla, tak měl v sobě sílu, dokázal odolat kráse té Egypťanky. Josef dokázal odolat Potifarově ženě, ale David se na Batšebu zadíval. Nechal se pohltit její krásou. Kochal se tím pohledem. Ona ho fascinovala. On se do ní jakoby zakoukal, zamiloval, zapomněl na boží krásu. A proto jí podlehl a padl. Čtvrtá věc, kterou David udělal špatně, když Batšeba ovládla jeho srdce, bylo, že za čtvrté špatně zacházel se svojí zvědavostí. Najednou šel dál, chtěl o ní vědět víc, to začalo cítit jeho žádostivost. A tak se zeptal, kdo je ta žena, kdo je její otec, do jaké rodiny patří, kdo je její manžel. Viděl tu ženu, jak se koupe, a hned se ptá, kdo to je, já o ní chci se dozvědět víc. Takže vidíte, že místo, aby utíkal směrem od ní pryč, tak utíká směrem k ní. A už ve čtvrtém verši, jenom čtyři verše to stálo a poslal si pro ní. Jen čtyři verše a už ji nejmocnější muž Izraele má ve své posteli. A navíc se v 5. kapitole dozvídáme, té 2. knihy Samuelovi, že David už měl spoustu manželek, měl konkubíny. A můžeme se ptát, proč chtěl ještě další ženu, proč chtěl ještě tuto další. A my na tom vidíme, že to, co je psáno v knize Kazatel, že i když si člověk dopřeje všechno, co, po čem jeho srdce touží, tak jeho srdce se tím nikdy nenasytí. My máme před sebou muže, který si v této oblasti mohl dopřát opravdu hodně, nic si nemusel odpírat, byl král, ale stálo to jenom 4 verše, kdy se takové té zlaté éry Izraele dostáváme do katastrofy. My na to vidíme, že ani když se staneme křesťané, tak vlastně pokušení z našeho života neodejde. To, že jsem mnoho let křesťan, neznamená, že jsem imunní vůči pokušení. Ten rozdíl ale je, že když se teď rozhodnu, že budu hřešit, tak můj hřích bude ale mnohem strašnější než před mým obrácením k Bohu. Proč? Protože před obrácením jsem neměl to poznání, nevěděl jsem. Hřešil jsem v nevědomosti, byly to hříchy v temnotě. Ale teď, když budu hřešit proti Bohu, proti svému svědomí, proti světlu, a tyhle moje nové hříchy budou mnohem, mnohem horší. David skočil po hlavě dolů z útesu. Byla to největší katastrofa jeho života. Boží pomazaný král si to rozdal s manželkou svého věrného vojáka. A tomu se říká v Bibli smilstvo. Takže to je 4. věc, kterou David udělal špatně. Prostě cítil tu žádostivost, poslal pro ní a dokonal to, k čemu ho jeho srdce ponoukalo, po čem toužil. A poslední 5. věc, kterou dneska chci zmínit, kterou David udělal špatně, bylo to, že on se to navíc všechno pokusil sám přikrýt, zakrýt, aby se o tom nikdo nedověděl. A my se musíme ptát, jak temná může být temnota. Můžete se dopustit cizoložství a můžete nechat zavraždit muže, proti kterému hřešíte. A to je přesně to, co tady David udělal.
On ho samozřejmě nejprve nechtěl nechat zabít. Jako nechtěl, aby Batšeba otěhotněla. Hřích nás často zavede tam, kde jsme původně vůbec dojít nechtěli. A drží nás déle, než jsme v něm chtěli zůstávat. David se nějak snaží ten svůj hřích přikrýt, ale Bůh nakonec strhne to fíkové listí jeho marných pokusů a říká, a poteče krev, poteče hodně krve, protože jen krev může hřích odplavit. A tak David nejprve zkouší Uriáše zavolat z bitvy a poslat ho ke své manželce. Plán samozřejmě selhal. David věřil, že to vyjde, ale nevyšlo to. Poslal mu své královské dary, zkusil Uriáše opít, ale nic z toho nefungovalo. Ten opilý chetejec Uriáš je tak zásadový, je tak věrný, je tak loajální, je tak oddaný, že on nešel domů ke své manželce. On je mnohem věrnější než tento střízlivý král Izraele. Bůh zasáhl, tak Uriáš nešel domů a nebyl se svou ženou, protože Bůh chtěl Davida odhalit a soudit. Takže David měl plán A. Pozveme ho domů, aby přinesl zprávu z boje a přitom jakoby navštívil svou ženu. Ten plán selhal. Plán B. Opijeme ho, aby v opilosti šel domů a byl se svou ženou. I tenhle plán selhal. A tak nastupuje plán C. Prostě se tohoto otravného, nepříjemného manžela zbavíme. A všimněte si, že Boží vůli je, aby za hřích platil někdo nevinný. My hřešíme a někdo za to vždycky bude pykat. Bůh poslal svého nevinného syna, aby zemřel za prohnilé hříšníky, jakými jsme my. Ale David si vymyslel svoji vlastní verzi smíření, aby zakryl svůj hřích. A stejnou rukou, kterou napsal žalmy, napsal i dopis, který znamenal smrt. Uriáš byl velmi spolehlivý posel. On doručil svému veliteli svůj vlastní rozsudek smrti. Za něco, co neudělal. Zabila ho jeho spolehlivost, jeho statečnost, věrnost, odvaha. Vždycky za to platí někdo, kdo za to nemůže. Muž, který je nevěrný své manželce, jeho manželství se rozpadne, ale kdo tím nejvíc bude trpět? Nejvíc tím budou trpět jeho děti. Jeho děti. Ti, kteří za to vůbec nemůžou. A oni ještě jsou schopni si to vyčítat, že to nějak způsobili, že tatínek přestal mít rád maminku a že se ta rodina rozpadla. Vyčítají si to a mají z toho prostě špatné svědomí. Takže David se zbavil svého toho nepříjemného manžela Uriáše a poslal si pro jeho ženu Batšebu a vzal si za ženu a pak byla velká svatba a měli spolu kopu dětí a žili spolu šťastně až do smrti. Tak si to aspoň David představoval. Ale samozřejmě, že to bylo trošku jinak. Pamatujme, že Adam a Eva nejedli to ovoce, protože by měli hlad. Stejně tak David nespal s Batšebou, protože by neměl s kým jiným spát. Tito lidé to udělali proto, že uvěřili lži o tom, že Bůh jim nedal to nejlepší, co jim mohl dát, a proto si to museli nějakým způsobem vzít sami. Jakoby se chtěli osvobodit od Boha. Chtěli konečně jakoby začít žít. Proto Adam jedl ovoce s plným břichem. A přitom se mohl najít z jakéhokoliv stromu chtěl. A proto David souložil s manželkou svého věrného vojáka a přitom sám měl harem plný žen a mohl mít jakoukoliv ženu chtěl. A právě proto si Kristus odmítl sám opatřit chléb, když byl hladový. Adam selhal v ráji s plným žaludkem. Kristus
obstál na poušti, když se 40 dní postil. A tak přijde čas zákona sedmi a žně. Co člověk rozsívá, to také sklízí. Přichází čas odpovědnosti za prolitou krev. A tak přijde prorok Nátan a vypráví příběh o chudém muži, který měl jen jednu malou ovečku, a o boháči, který tomu muži tu ovečku ukradl. Když David ten příběh slyší, tak se strašně rozhněvá a říká, tento muž si zaslouží zemřít. A Nátan Davidovi řekne správně, ale ten muž jsi ty. Ty jsi tu ovečku ukradl. A proto už se nikdy meč nevyhne tvému domu, protože si mnou pohrdl a Chetejci Uriáši si vzal manželku, aby tobě byla manželkou. A Nátan mu říká, já, víš, Davide, mám pro tebe takové dvě zprávy, jednu dobrou a jednu špatnou. Ta dobrá zpráva je, že Bůh tě nezabije, ale ta špatná zpráva je, že to dítě kvůli tomu zemře. A zase tu vidíme tu hrůzu hříchu v tom, že vždycky za to trpí někdo nevinný, kdo je v tom nevinně, kdo to nespůsobil. Kvůli Davidovu hříchu museli zemřít dva nevinní lidé. Za prvé Uriáš a za druhé to novorozené dítě. A hřích je právě nejstrašnější kvůli následkům, který má na nevinné lidi, kteří si to nezvolili a kteří za to nemůžou. Kvůli našemu hříchu musel umřít nevinný člověk pomalou, mučivou smrtí, popliván a posmíván na kříži. David nakonec zůstal na trůnu, zůstal naživu, ale to, co následovalo v jeho rodině, ty důsledky jeho činu byly strašné. A všechno to byla jeho vina, protože on se jedné noci, když měl být ve válce, ale nebyl, byl doma, on se jedné noci nedokázal ovládnout a vyspal se s manželkou svého věrného vojáka. A co se z toho příběhu můžeme naučit my? Takové dvě věci. Tak zaprvé, že Bůh vidí naprosto všechno, co děláme. My ty své životy žijeme v takové naprosté otevřenosti před živým Bohem. My žijeme a dýcháme před tímto jedním, jediným divákem. To první, co se z této tragédie můžeme naučit, je to, že nezáleží na tom, jak dlouho žijeme s Bohem a co jsme pro něj už dokázali. Ale naše duchovní zdraví je přímo úměrné našemu dalšímu kroku v naprosté závislosti na Bohu. A za druhé, když se díváme na Davidův život, tak vidíme, že čím výš se věřící zdá být, tak přímou úměrou roste jeho potenciál k naprosté duchovní katastrofě. A to tomu se říká zneužití moci duchovně úspěšných lidí. Čím výše takový člověk je, tím větší rachot to pak udělá, když padá dolů. V nedávné době dva úspěšní vedoucí pastoři v církvi museli opustit svá místa na výsluní, protože oni nedokázali skrotit své hormony. Měli manželky, měli děti, ale nedokázali skrotit své hormony. A ten druhý případ se stal minulý rok, na jaře minulého roku. A dodnes jsou toho plná média. A já si říkám, že o co lepší je být Uriášem, bez ohledu na to, jak nový a na začátku tento věřící člověk je, jeho potenciál žít spravedlivě, žít dobře, žít správně je prostě ohromný. A vždycky se musíme ptát, jestli stojí za to, to sexuální potěšení, spočítat si, co jsme tím získali a co jsme ztratili. Asi ne každý z nás přijde o tolik, jako přišel král David. Ale jisté je, že nikdy nevíme, co všechno bychom si podrželi, kdybychom dokázali zůstat čistí. Jak by mohla vypadat naše duše? Jak by mohlo vypadat naše manželství, naše rodina? A jak by se mohlo dobře dařit našim dětem? My jen víme to, o co přišel David. A víme, že to bylo mnoho. My jsme byli stvořeni pro Boha. Byli jsme stvořeni z prachu země.
A pro něj jsme byli vyvoleni a zachráněni. A pro něj Ježíš přišel a vstal z mrtvých. A tak pro něj žijme celým svým srdcem, celým svým životem. Neničme to, co Bůh stvořil, nějakýma blbostma, když neumíme ovládat svý tělo, neumíme ovládat svý hormony. To, co on nám dal, je život. A žijeme ho jen jednou, teď a tady, před jeho tváří, pro jeho slávu, na věky a navždy. Amen. Tak si pojďme zastavit toto video a můžete si teď udělat pár takových svých chvíli modliteb, ať už s někým nebo sami. Můžeme se modlit a taky se přimlouvat za druhé lidi, o kterých víme, že si v životě právě takové problémy nadělali. Bůh má moc je zachránit. Tak teď si to můžete zastavit a modlit se za ní. A můžete si taky zapamatovat pátý verš z 12. kapitoly, kde David říká, a to ještě neví, že to je o něm, on říká, jakože živ je Hospodin, muž, který to spáchal, musí zemřít. Opakujte po mně, jakože živ je Hospodin, muž, který to spáchal, musí zemřít. A díky Bohu, že Bůh obětoval svého syna, abychom my už zemřít nemuseli. Tak náš Otče v nebesích, děkujeme, že ty víš o všech našich vnitřních zápasech. Modlíme se, neuveď nás pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. Nenech nás, ať se necháme tak ovládnout svými hormony, nebo zbrklostí, nebo neuvážeností, nebo hloupostí, abychom toho po zbytek života museli litovat. Děkuji ale za to, že ty máš i naději pro všechny lidi, kteří si svůj život takovým způsobem podělali. Děkujeme, že tvá moc zachránit nás je nesmírná a nekonečná. Amen. A kdo byste ve svém životě nějak potřebovali pomoci? Určitě o to požádejte Boha, protože on vám opravdu pomoct dokáže. On vás stvořil a nejlépe ví, co je ve vaší situaci to nejlepší. A tak si určitě před ním klekněte a řekněte mu, že vás už nebaví dívat se na to, jak váš život sestupuje po spirále dolů. A že mu ho chcete jakoby odevzdat, svěřit a prosit, aby se ho ujal a váš život začal zase stoupat vzhůru. A kdo byste s ním potřebovali nějak pomoc, tak si najděte nějakého duchovně zralého křesťana. Nebo třeba napište mě na e-mailovou adresu, kterou najdete na webových stránkách Církev Bratrská Písek. A nebo napište na můj Facebook Ondřej Kimo. A dnes jsem pro vás všechny vybral toto slovo povzbuzení a požehnání do příštího týdne ze závěru prvního listu Tesalonickým. Sám Bůh pokoje, ať vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo zcela bez úhony až do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Ten, který vás povolává, je věrný. On to také učiní. Amen. Tak to je pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, napište to do komentářů. Děkuji vám za všechny vaše lajky. Děkuji, nebo dětem přeju taky krásné jarní prázdniny. A buďte dobré mysli, protože Bůh pro nás připravil úžasný život, úžasné věci. A u příštího kázání, příští neděli zase na viděnou. Bůh buď s vámi.